ještě malý, hrál si jako pička. Z prolézačky spadl a praskla mu hlavička. Na chodníku ležel a tek mu mozeček. Ve škole mu proto říkali blbeček. Ha, ha, ale on se jenom smál, protože už věděl, že bude hovat král. A takhle věci seděl a jen si tiše přál, aby už mohl hrát nepřátele střílet a u toho si řvát. Kurva píče, kurva drát, já už na to můžu stát, kolem čaurdu si dát a vaše matky vomr. No, pokračujeme. Jednou večer byla tma a nejen na venek. Chtěl zadat red tube, ale popletl pár písmenek. V tu ránu se mu otevřel nový svět. Založil si účet a nebylo cesty zpět. A tak pověsil si na sebe medoidní vlajku. Udělal pár videí a dostal tunu lajků. Řekl si, to je paráda, dál si můžu hrát. Koupil lepší výbavu a zase začal zvát. Kurva píče, kurva drát, já už na to můžu srát. Golden shower jdu si dát na vaše matky. Bomr! No, ale no tak. A tak šel život dál, i když pro něj jenom mono. Furt do školy chodil, nějak už nebylo to ono. Pak přibelhal se o berlích jeden z těch komerčňáků. Řekl, zapni tam reklamy, ty jeden v opičáku. No jo, jenže další rok je v prdeli. Furt ve škole smrdím, má budoucnost i jinde. Tak tady na to prdím, youtuberem full time. Tajíci svůj zjev, zasech napl mikrofon a spustil se řev. Kurva píče, kurva drát, já už na to můžu srát. Golden shower jdu si dát a vaše matky vomra. To už radši stačí. A kurva píče, kurva drát, já už na to můžu srát. Golden shower jdu si dát a vaše matky vomra. Všechno nejlepší, ty hovado.